Policie utratí další miliony na nábor nováčků. Co vy na to? Já vím, ale policie furt nabírá nováčky a furt má asi 10 policajtů, čili tam něco drhne. A měli by se zamyslet nad tím, jestli někdo není idiot. Druhá pravda je, že tahle kritická situace je tady za našeho šamana Langera, který furt říkal, jak tu policii dá do latě. Mezi tím akorát malinko vyplešatěl, jinak neudělal nic. On si prý nechal nastřelit vlasy. Jo, no tak tomu střílel nějaký policajt asi svou vlastní pistolí. V říjnu a listopadu to bude skoro 12 milionů korun. Já vím, ale kolik je policajtů? Oni pak vždycky řeknou, že všech 5 policajtů jsou ochotní přemístit někam nebo něco. A tak jaký mají platy ty policajti, to je závislý na tom, jaký mají podmínky. Jako u policie nikdo nebude pracovat, pokud to nebude odpovídající tomu riziku a pracovnímu nasazení, jaký ta práce vyžaduje. To nemluvím o tom, že na těch nejvyšších místech by měli být poctiví lidi. To by je museli dovízt, ale od někud. A na vrcholu je Langer, který sám vypadá jako nejpodezřelejší ze všech, i když nic nedělá třeba. Čili, a já myslím, že on je neschopný to řídit to ministerstvo, tak proto taky, oni se furt zaobírají tím, že přemalujou sanitky, pak se najednou objeví s tím pomáhat a sloužit, nebo chránit a pomáhat, nebo co. Ale jako ten princip té policie, že teda je dostatek těch lidí, že ty kvalifikovaný za těch pár let se stanou odborníkama, to oni systematicky narušují. Langer to dělá úplně ukázkově, že ty týmy všechny rozpustějí vždycky, aby co mají rozvyšetřovanýho, tak aby to šlo do koše. Přijdou ty noví, ty už se v tom vůbec nevyznají, protože to jsou pár let rozběhlý kauzy. A to je vlastně něco, co je politickým zájmem všech politických stran v Česku. Čili v tom bych řekl, že Langer plní tu objednávku všech politických stran. No a navíc odcházejí ty policisti, některý, protože je nebaví furt něco vyšetřovat, aby to skončilo u Vesecký a nebo jiných kofrů, který to odkládají. A další věc je, že ty podmínky, které s tím souvisí, to znamená plat a podobně, tak to jako je pro každýho z těch lidí velmi důležitá věc, že on tam taky může přijít o život ten člověk. Tak ještě aby byli blbě placený, to mně přijde jako úplný vrchol. Ale na tom se šetří, protože si myslím, že to vlastně je záměrem české politické scény celý, aby policie v zemi nefungovala. A proč? No, protože je nebude vyšetřovat, je podvodníky a lháře mafii politickou a bude větší klid. Justici se jim podařilo poměrně slušně sparalizovat. Tam mají na tu pírovanou královnu, která to tam diriguje, jak je potřeba. A to samý vlastně chtějí s policií. Tady jde jenom o to, jak my bychom je mohli vyházet a vyhnat z těch politických pozic, kterých nám trčejí. No Langerovi by to šlo blbě natupírovat. Langerovi natupírovat už nejde nic. A druhá věc je, i kdyby šlo při jeho takovém základu, tam by se už nic nezlepšilo.